Takže ahoj, já jsem Dan a vítejte u nového videa. Bude to výzva, že prostě výzva 15 odběratelů, takže když to u toho na tomhle kanále bude 15 odběratelů, tak můžete psát buď na facebookovou stránku, dám vám to do popisku nebo tady do videa normálně, na Facebook, anebo pod video do komentáře, a až tam bude 15 odběratelů, tak udělám cokoliv, co mi řeknete. A já se s váma loučím a...